Rádio Impuls. Tajemství úspěchu. Naším dnešním hostem je Miloslav Schmiedmayer, filmový producent, režisér a scénarista. Pane Schmiedmayere, vítám vás u mikrofonu nejposlouchanější tuzemské rozhlasové stanice. Vítejte v Rádiu Impuls, přeju vám dobrý podvečer. Dobrý podvečer. Tak, Případ mrtvého neboštíka, to je film, o kterém si teď na začátek budeme chvíli povídat. Do kin šel včera. Jste napnutý jako režisér, jako autor. Co jste to pustil mezi lidi? Tak jako režisér jsem napnutý méně než jako producent, protože producent potřebuje diváky, tak samozřejmě máme strach, že třeba nepřijdou, nebo jich přijde málo, ale jako režisér se spíš těším, protože s odpuštěním si myslím, že ten film je docela vtipnej, takže se těším a budu zkoumat, jestli se lidi smáli v kině nebo ne. Měl jste už nějakou zkušební projekci třeba, kde byste si to vyzkoušel, ten smích a tak? Jo, tak takový jako nejzábavnější v uvozovkách jsou takový ty projekce pro dramaturgy a ty schvalovačky, které proběhly docela dobře, ale občas se na takovýhle film dostane takový ten tabulkový člověk vědeckého spíš typu a tenhle ten film vyžaduje smysl pro humor a smysl pro nadsázku, takže když je někdo takový ten exaktní vědec, tak si ten film zase tolik neužije. Mm-hmm. Ale kdo má smysl pro humor, tak myslím, že jo. Tak my Češi máme smysl pro humor, se říká. Většinou ano, naštěstí. Když jste mluvil o těch divácích, je to tajné, nebo můžete říct, kolik potřebujete diváků, aby se vám to aspoň vrátilo trošku? To vím, já potřebuji 120 000 diváků, abychom byli na nule. Aha. Je to hodně nebo málo? Nemám teďka. No, víte co, když se ten film stane jakoby takovým jako módním a lidi na ní začnou chodit, tak dneska máme příklady, že některé filmy snadno dosáhnou milionu, ale jako diváků, ale samozřejmě jsou filmy, které skončily na 5 000 a pak je to malér. Co byste dělal, kdyby tento malér nastal? Já myslím, že nenastal. Šel bych někam na brigádu, no, a tak samozřejmě to bych se dozapotil. Co je to za film? Případ mrtvého neboštíka, už ten název je takový trošku vtipný možná? Jo, no tak s názvem je to tak, jako autor Lumír Holčák vymyslel tenhle ten název a on je opravdu jako vtipnej. My jsme spolu dělali takovou komedii Probudím se včera a s těma názvama je to vůbec zapeklitý. Já jsem předtím dělal film, který se jmenoval původně Jedním slovem tě miluji modře a distributoři všichni říkali, to je složitý a říkali, ale teď je to vtipný. A co je na tom vtipný? Já jsem říkal, no jedním slovem, pak jsou tam ty slova tři, ale to je dneska na ty lidi moc zkomplikovaný a tak dále, zjednodušit to. No tak jsem ho nazval Miluji tě modře jenom a první článek, který vyšel, psal film Miluji tě dobře, jo, takže není jednoduchého názvu dneska, ale jo, je to parodie, ve skutečnosti my říkáme, že to je podezřelá komedie, protože parodie potřebuje daleko víc ještě smyslu pro tu nadsázku a jak se teďko v posledních letech urodilo strašně moc seriálů kriminálních nebo filmů, tak si troufáme říct, že přicházíme v docela dobrou dobu, když si z toho děláme srandu, protože když se podíváte na televizní program, tak ty televize spotřebují pár desítek mrtvol každý večer, aby divák byl spokojený. No tak my Češi si ze všeho děláme legraci, tak to je film Případ mrtvol nebo těch mrtvol tam je opravdu hodně v televizi. Takže je to kriminální komedie, nebo jak by se ano, to... ano. S perfektními herci v hlavních rolích máme takovou povedenou čtveřici David Novotný, Hanka Wagnerová, Martin Pechlát, Lukáš Příkazký. No a to myslím, jako pro mě byla radost se na ně dívat. Hmm. Jak jste tuhle čtveřici skládal? Byly tam nějaké podmínky vztahové, nebo aby to fungovalo? No, měl jsem v podstatě dvě podmínky. Zaprvé mě vyhovovalo, když diváci budou znát ty herce z nějakého kriminálního seriálu a třeba Hanka Wagnerová hrála v té expozituře, kterou teďko reprízujou, tak to je tak výrazná role, že se vám zafixuje. A potom jsem potřeboval, protože tak, když děláte kriminálku, tak všichni se tváří úplně vážně a když máte skvělý herce, není to tak obtížné natočit. Když ale občas musíte popustit tu uzdu a přiznat, že jako si děláme legraci, tak je hrozně těžký ten timing, kdy a jak, aby jsme to nepřehnali, aby to fungovalo. A tak jsem potřeboval herce, který se na sebe umí naladit. A jak David Novotný, tak
Martin Pechlát, Lukáš Příkazky účinkují v Davidském divadle a tam to fakt umějí. To říká náš dnešní host Miloslav Šmídmajer, režisér, producent filmový, scenárista a muž mnoha dalších filmových profesí. Pane Šmídmajere, je těžké vymyslet směr toho utahování, dejme tomu z vážného tématu, jako je kriminální film třeba. Je to obtížné? No je to tak, že se pokusíte s těmi herci naladit na jednu strunu, domluvit se, jak to budete dělat, a potom vlastně jako to udržet. Jo. Samozřejmě ten timing, jako pokaždý vědět dopředu, kdy to bude fungovat, když je to natočení a sestřílení, tak vím přesně, kde to mělo být o vteřinu jinak nebo tak. Ale dopředu je to docela těžký. No. Tak jako, měli jsme tu odvahu jednoho dne, že jsme to udělali. Když si vezmete, že jdete na nějaký film do kina, tak taky kolikrát říkám, dneska na to nejsem naladěný, nebo na podruhý si to užiju víc, nebo jo, pokaždý jste malinko jinak, jakoby právě naladěný, a no a v tom filmu nemůžete, že jo, tam musíte všechny ty natáčecí dny sázet stejně, aby to krásně srostlo dohromady. A šlo to? No já doufám, že jo, jako, ale já jsem ten poslední, který by to měl hodnotit. Ještě snad poslední otázku k tomuto filmu, je-li to kriminálka, tedy to asi připustíme. Má to nějaký jasný konec? Vypátráte toho vraha? Jo. My máme tak šikovní detektivy, že to vypátrají. Ne, jo. Máme kriminální rámec právě. Lumír Holčák na tom spolupracoval s Davidem Cíglbauerem a to je člověk, který má za sebou spoustu kriminálek, takže na to jsme dbali. Miloslav Šmídmajer je stále naším hostem. Vaše cesta k filmu, to by mě teď zajímalo, k vašemu životu profesnímu, filmového producenta tady nemám každý den. Ta nebyla úplně přímá. Vy jste vystudoval, co jsem si našel, bohemistiku, germanistiku, ale pak už jste pracoval v 80. letech v Československé televizi jako redaktor. Co jste měl na starosti tenkrát? Je to tak, no tak já jsem vystudoval sice bohemistiku a mý práce, všechny ty seminárky nebo absolventská práce, tak byla třeba o scénářích Jana Očenáška, jo. Takže já jsem vždycky chtěl pracovat u filmu, jak si utahovala ze mě moje mamka, tak říkala, tak jednou se dočkáme titulku a kabely uklízel, jo, a jméno, protože jsem o to vždycky stál jako nejvíc. Takže jsem k tomu tak nějak směřoval. Když jsem nastoupil do televize, tak jsem byl redaktorem v hlavní redakci programu a měl jsem na starosti zařazování zahraničních filmů. Takže tam docházelo k tak kuriozním situacím, že najednou je telefon, kolegové, musíš přijít hned do redakce, zemřel Andropov, což byl vlastně po Brežňovi takový ten vysoký činitel ruský, a řekni, co tam máš nasazení. A říkám, smrt Darebáka. No do pytle. Jo, protože takový titul v takový den, to úplně nejde. No tak z technických důvodů se to pak nevysílalo a tak dále a tak dále. Tak je s tím spojeno docela dost veselý historie. No, tak tomu věřím. Po roce 89 jste si pak už založil svoji produkční firmu. To vás asi zastihlo v nejlepších letech, co se týká síly a tak. Já jsem hlavně začal v Československé televizi sám natáčet, nejdřív nějaký reportáže, krátké věci, ale potom v 90. jsem měl to štěstí, že jsem mohl udělat film o Miloši Formanovi, Drž se toho snu. No a pak už jsem jako pokračoval v těch dokumentech a bylo mi nabídnuto místo v Heureka filmu. To byla po revoluci taková docela noblesní firma, která začínala s počítačími triky a tam se produkoval třeba film Akumulátor 1, Honzi Svěráka, Čtvrtý básnici a taky první český anglicky mluvený film, kde hrál Hugh Laurie, to je Dr. House, takže jsem měl docela dobrý jako začátek. No a potom později jsem teda založil vlastní produkci. No. Bylo to těžké živobytí ve srovnání třeba s dneškem, nebo tehdy to bylo lehčí v těch 90. letech? Víte, co vždycky něco obtížného. Jako, ale myslím si, že to bylo jednodušší. Těch filmů českých bylo daleko méně a bylo víc firem, které nebyly globalizované, takže se lépe financovalo. Zatímco dneska je to fakt jako složitý. I ta technologie, ta digitální, v mnohem pomohla,
ale když se dělali ty klasické kopie, tak jsem dokázal odhadnout počet diváků, protože než oběhli ty kopie republiku, no tak to trvalo 2,5 měsíce. Zatímco dneska je to háklivý na hezký počasí, něco se stane, všichni koukají na televizi, jako je to daleko větší loterie. Jste načal ten počet českých filmů, to znamená, že dneska, když se točí víc filmů, tak ten balíček peněz je furt stejný, pořád stejný? Ne, ten balíček se jakoby zvětšuje, protože třeba poslední léta Česká televize opravdu investuje ve velkým do českých filmů. I fond kinematografie má daleko víc peněz než před léty. Ty peníze se určitě zvýšily, existují pobídky. Jako ten globálně, jako ten balík celkový se zvětšil. Ale samozřejmě pořád se více rozevírají nůžky mezi tou naší kinematografií a tou třeba americkou, protože kolikrát, když vidím úvodní scénu nějakého filmu, tak jsem řekl, a tady už jsme skončili s celým naším budžetem, jako, protože děláte pohádku, máte 40 milionů a jste pyšnej, že opravdu máte velký rozpočet. No jo, ale ten Harry Potter je za 4 miliardy, takže oni si můžou vymýšlet, tam je to o tom, přijďte s nějakým nápadem a my ho realizujeme. No tadyhle přijete s nápadem a produkce vám řekne, ty jsi sehnal ještě nějaký peníze? No ne, tak si vyber, co tam chceš. Jo? A škrtáte třeba i docela dobrý nápady někdy. Mimochodem pohádka, jak se to jmenovalo? Peklo s princeznou. To byla vaše hraná režie. Tak to je docela známá povedená pohádka, že? Děkuju. No, hraje se hodně, což mám radost, možná až moc. Jako ideální bylo, kdyby to televize hrála třeba jednou za 2 roky, ale vždycky jsem rád, když se o Vánocích objeví, a to byla nádherná práce kvůli hercům, tvůrcům, dalším. Jako, to bylo moc pěkný. Měl jsem jako čerta spícího Miloše Formana. Teprve po letech vlastně to člověk dokáže ocenit, když tam takového člověka má a ten už není. Za kolik to dělal? To byl kamarád. Ještě naskok k vašim dokumentům, protože těmi jste vyhlášený. Nakousl jste toho Miloše Formana. Jak jste ho tenkrát ukecal, že jste ho mohl doprovázet z Paříže do Karlových Varů na kole snad? To je dlouhá historie. Dokument je vynikající. Tak já jsem jako nadšenec filmový, když jsem studoval, tak jsem v Litoměřicích pracoval pro filmový klub, jako pracoval, znamenalo, že jsem byl v nějaký jako takový jako výboru a vymýšlel jsem si akce a oni mě nechali dělat zadarmo samozřejmě. A mimo jiné, když se jich pár povedlo, dětských filmů Věry Plívový Šimkový, potom Juré Herce, no tak jsem přišel s tím, že uděláme přehlídku filmu Miloše Formana. Dostal jsem na něj kontakt, napsal jsem mu dopis a on napsal, že když mě pozvete, já budu zrovna jako v Čechách, tak já klidně na tu besedu do Litoměřic přijedu. No to byl sen. No a potom, když zjistili, teda napsal jsem, byl ten, kdo to je, když je to ten emigrant, tak mi to zakázali a já jsem musel najít odvahu a tomu Milošovi napsat, vážený pane Formane, já se hrozně moc omlouvám, ale ono to všecko vypadalo, že to dobře klapne a oni mi to nedovolili a tak. A vymyslel jsem, že udělám přehlídku filmu Miroslava Ondříčka, to byl jeho kameraman a oba dva byli úžasní. No tak takhle to vzniklo a on velmi ocenil, že tehdy nějaký šílenec si tohle to vymyslel, i když mu to zakázali. No tak jsme zůstali v kontaktu a hned po revoluci, když přijel do Prahy, tak já jsem měl kamaráda, výtvarníka, teda on ještě existuje, který měl ateliér po jeho bráchovi, Pavlovi, to byl malíř, který potom žil v Austrálii a ten měl, v tom ateliéru zůstal poklad. 2 nebo 3 igelitky plný plakátů, vysvědčení Miloše Formana, milostných dopisů. No tak když ten Miloš přijel do té Prahy, tak jsem řekl, jestli máte chvilku času, pojďte, já vám něco ukážu. No a on se dostal těmhle těm pokladům. No tak bylo pár takových jako šťastných momentů, kdy jsme se potkali, seznámili, mluvili spolu a já jsem mu mohl říct, já bych o vás rád natočil dokument. A o čem to ještě bude? No já nápad měl do toho ty kola, protože tehdy jel z Paříže na festival do těch Varů právě na kolech, takže vznikl krásný leitmotiv, no to bylo nádherný. No. Jako divák musím říct taky, nádhera. Snad ještě poslední otázku, co máte v plánu dál? Teďka máte film v kinech poslední, určitě děláte něco nového. Tak dlouhý pořad nemáte, abych vám to řekl. Jak se říká, že jo, jako prozraďte pánu bohu své plány, on se vám trochu vysměje, že jo. Tak nemáme, máme. My musíme udělat letos ještě další komedii, máme v plánu film o Františku Kríglovi, děláme animák Jacka Russella, do toho dodělávám dokument o Milanu Kunderovi,
jeden produkuju kamarádovi Karlu Žaludovi o vlastně úžasným českým vynálezu, kdy dokáží díky takovému přístroji i na nejsuších místech planety jako vyrobit vodu pitnou a tak dále, tak dále. Ale ten seznam je jako četnější, co ještě bych rád stihnul. Tak vám držím palce, ať vám to klapne. Naším dnešním hostem byl Miloslav Šmídmajer, filmový producent, režisér a scénárista. Pane Šmídmajere, já děkuji, že jste k nám dorazil, děkuji za rozhovor a mějte se krásně, díky. Děkuji za pozvání a zase někdy naslyšenou.